Nazdar všichni. Zdravím vás z Nového Zélandu 25.12.2008. Zrovna se nacházím v takových menších horách, v kopcích v Tasmánském parku, v blízkosti Nelsonu na jižním ostrově. Tak zrovna tady jdu asi 3 hodiny lesem a přes hory a přes řeky, přes moře a taky napadla takový nápad, že bych vás tady tímto způsobem pozdravil všechny. A hlavně vám chci všem popřát hodně zdraví a úspěchu do nového roku. Zdraví vás Tomáš a neb Kuňka. Zdar, mějte se pěkně.